Kousek ticha a klidu, víte? Já tomu rozumím, prostě tu máte krásný kus a nezná uklidnění, že? Ale vůbec ne, jste úplně vedle. Člověče, že vyvedete dvojí život? Někdy. Hej, já jsem tu zamčená! To je posluvačka, taková mladá, velice sympatická slečna. Je pokračuj v práci, Barbaro! Cože? No, musel jsem jít tam, to jinak nedělá nic. Hned jsem u tebe, Barbaro! Taková není pomoc, že si ji můžete dovolit. No, tahle je týdenní, na pár hodin, no a za pár liber si teda dovoluje sama. Já otevřu! Ne, půjdeme raději sami. Nechceme přece, abyste se nám zase zatoulal, že? A nebo abyste se znovu praštil do hlavy, že? Tak dělej, slyšíš? Už jsem u tebe, cibulíčko. Na co si to hraješ, šilenče? To byla jen taková legrácka, víš. Nepochopím, co tě to posedlo. Víš, takový pocit marnosti je frustrace. No, jde se. Kam? Do postilky, on se plazivě milovat. Ale já myslela, že jdeme na oběd. Nic takového, se mnou budu dost přímo mladí. Jo, to máš s těm novým, co jsi chtěl. A je to je, že chce, že se nemůžeme si vidět aspoň tu kávu. Ne, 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 ne. Slechte se, šamoj, jedna, nádherná. Ale ne, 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 tím si do postilka a já je vyperím, jo? Prosím tě, ale začíní bez mě. Ne. Podívejte se, kdo k nám přišel. Čože, já se ti strašně omlouvám. Pán si asi myslí, že je tady úřad práce, ne? Tak už se to provalilo. Aj, je. No a mohlo mi napadnout, že se to neobdrží v tajnosti. Budu to muset vysvětlit. Jestli se jedná o nějakou kriminální záležitost, třeba byste se chtěl poradit se svým advokátem. A do prdele. Ne, neboj se strany, tobě se nic nestane. Ale já nemám strach po sebe, ale u tebe. No, to nechválí hodně. Uvažíme-li tvoje postavení. Mé postavení? Ano, mám jim to říct já, nebo jim to řekneš ty? Co vám kdo řekne? No, já myslel, že vám to došlo. Co jim mě hodně? No, proč mám babity? No, prostě, Taníček a já jsme takový. Co tím chcete Stáňte, ten je hovoj do tázení. Nakonec jsem tady tohle
přeradě. Pochopitelně jsem si hned uvědomil, že nemůžu si zdrávou manželku porvádět u náš bytě. Tak jsem byl si slovíčkem uvědět naše hníky. Jsem za to melou. Ale já jo. Čo ne, já si strašně omlouvám. Ne, ne, to je to není, to je... Udělal jsem, co jsem mohl. Já vím, takže jaký taky nic nevyčítám. Já nechci žádný těplouš! Takže na to, aby se to rozuměla, víte, já jsem v té pekelní situaci, no. Kdyby manželka zjistila, že jsem podobojí. Podobojí. No, tady to prosím, že paníšku nevyčítej. Hej! Zase ta barba. Usazení základ, jakou vyvedl na nožku, víš? Dneska to je místo, není co vám nedělat. Ufně! Přestaň, Margova, běž uplnit koze! Lesbí na záda! Půjda, Pacaničku, budeš muset promluvit s ní sám, jako obvykleno. Je tady pan Gardner, slyšíš, že tady pan Gardner? Pan Gardner? Ano. Ten zvuk? Přesně ten. Nech se rušit, jo? My se obsloužíme sami. Co to chce? Nerozčiluj se, nerozčiluj se. Mám sebou červenou pípu? Taková chladná, stavím ti byli teplý, je to no. No, tak pokračuj práci, Barbaro. No, nevím. Tak. Rád bych kategoricky prohlásil. A prohlásil to velice pěkně. Dlouho to trénovalo. No, my snad raději půjdeme, pane Brauneže. Vážně musíte. No tak nebudeme lepšit. Dal jsem si dvě a dvě dohromady a vyšlo mi pět, že? Takže tím je ta celá záležitost vycizena. No, já to asi chápu. Tak vy bychom byli se Staníčkem vděční. Podle mého názoru, pane Braune, byste se měl vrátit domů ke své manželce. Ano, bude potřebovat celou vaši podporu. Dozvěděla se totiž něco velmi, velmi smutného. A co? Pan Gardner všechno ví. Byl zrovna u toho smutnou zprávu další. Jakou smutnou zprávu? Mám mu to říct já, nebo mu to povíte vy? Mně je úplně jedno, kdo mu ji řekne. Tak to zní teda dosti nemilosrdně. Já taky jsem dost nemilosrdný. No tak moment, když si představíte, že vy a paní Braunová bojujete o lásku tohoto gentlemana, Moment. Co se stalo v manželčiny prarodičů? Obávám se, že jsou oba dva posmrtní. Manželčiny oba dva? Ano. No, a co se stalo? Spadli z útesu, ano. Z útesu? Bílého, dauerského. Ano, z dauerského. A já ani nevím, že opustili Sydney. No oni bydlili. Už se říká, obávám si, že jsou oba dva posmrtí. Manželčiny prarodiče. Ano. Byli totiž na pěší tůře. Na tůře. Ano. Teda. A já nevím, že mohli chodit na pěší tůře. To byl velký šok pro mě. Když uvažíme, že má děda byl 25 roku na vozíku. Počkala si, že strkala, kam se dalo, že? Ať tak, ona jistě bude teď vzpomínu této chvíli se svou manželkou. Ano, jistě. Ještě teda tady poželám pana kamerády, aby se to, co se cítě stalo, a pak už postíkám za mě. No a být na vašem místě, bych mě. Slyším? Haló, je to 674-3105? No ano, u telefonu detektiv seržantka Traučtová. Výborně, konečně jsem se vám dovolala, paní Braunová. Paní Braunová. Ano, z Kenilovorské třídy, ráno jste u nás byli. Ano, pamatuji se. Vy jste říkal, že naše žena o tomhle bytě nic neví. No neví. To mohu bys... Sejci, sejděte a hoďte. Prosím? Ježiš, to nebylo na vás, paní Braunová, někdo se napletl do hovoru. Už je zase porucha na lince. Nerozumím. No, ráno, když jsem volala na tohleto číslo, tak se na druhé straně ozývalo jenom fůnění. Jenom fůnění. Mě dělá velké starosti manželovo chování. Chování pana Brauna. Že? Taky mlčte u nás. Víte, on se poslední dobou chová tak nějak nenormálně. Říkáte nenormálně. Mám dojem, že vás má ver.
volal mi, že je za 5 minut doma a už je to skoro půl hodiny a zase tady není, tak se mi nedivte, že mám strach, že se zase něco stalo. No ale proč voláte právě toto číslo, paní Braunová? To mohu vys... Sedno! Já volám kvůli svého manžela! Kvůli svého... Vaše tajemství je prozrazeno, pošáno. Halo! Halo, paní Braunová, snažila jsem se zjistit, proč voláte právě toto číslo. No protože je to vaše číslo, býváte přece na něm, vy a ti muži, co máte pod sebou. Já si muži. Ti, co máte pod sebou, přece se někde musíte scházet, někde přece musíte mít základ. Moment, paní Braunová, nesnažte se mě zatáhnout do činnosti vašeho manžela. No já jsem si myslela, že jste za to placená. Promiňte, vy teda asi už budete nějaká příliš velká paní, asi vás takové prkotiny už nezajímají, že? Promiňte, paní Braunová, ale házení špíny na policii dnes překračuje absolutně všechny meze. Já jsem naprosto normální a počestná policistka a nemůžu za to, že váš muž a pan Gardner jsou teplouši. Teplouši? Ano, paní Braunová, mrzí mě, že se vaše podezření potvrdilo a pan Gardner... Ale John je přece chlap, je zvyklý kouřit dýmku. Ale kromě za mě může kouřit třeba u zenáče, ale je to kouří. Pane náme. Jen klik, paní Braunová, jsem tu s nimi oběma, přiznali se. Jsme tu s nimi samozřejmě pouze úředně, nic víc. Ale nezatkla jste je, že ne? No, to, co dělají, žel bohu, již není trestné, že? Tak co teď dělají na policii? No, nejsou na žádné policii, jsou ve svém bytě ve Stříhemu. Levinova třída 47. No a já jsem si myslel, že bych našel někoho, kdo by potěšil mě. Že byste se měli odstěhovat do cizíny, že? To je hrý, to by měl. No, aby jsme šli sepsat to hlášení, že? Ale někdo by mu měl říct, že to bude za špatný konec. Vy raději mlžte, pane Gardnere, pan Brown ho zajistil vedl naprosto normální a šťastný manželský život, než jste se do něj začal montovat vy. Manouchu jeden poťapany! Jsem na keci! Teď ona řekla můj manžel, že jsem teplý! No a on mě taky! To na to dá do hlášení! Prosím tě, oni si ona si myslí, že jsem praktický. Homosexuál! A ono byl se nepraktický. No, on to dá do hlášení a na policii mě povedou jako teplouše. Prosím tě, přestaň už, budíte žiju hubu. No. No, ale za to u mě se dveře netrhnou. Prosím tě, kudy čeho ty volá? Ona je prozradila tady tuto adresu. Já jim jsem zavolal, ať se nejezdí, pro boha. Homosexuál. Já mám problém některé lidi přesvědčit, že jsem homo sapiens. Já si zůstal ten výhledom, nic to se nestalo. Chlape, je nevděčná, já jsem ti jenom přišel říct, že v novinách na první stránce je tvoje fotka. Já vím. No a já ji musel roztrhat. Já dokonce sešrat. Tak proč se prostě nepřiznáš? Když se mi začal pováhat, tak se mi vedlo docela dobře. Sakra, nikdo to nebere, asi ho udlela. Bouří se ti služebnictvo. Ještě neznáš pana Gardnera, že? No, to hodně obecně, že tady nám zaskočil. Víš, že napřil, hezky jsme si pokladili, víte, pane Gardnere, že? Víš, že ta krátkorová kráva ještě nemá žádného snoubence? No, či to může být, pane Gardnere? Jestli to nebude tím, že dlouhorozí bejci jsou teplouši. Ano, může být, homosexuální bejci. Ale já žádnou teda radu pro vás nemám, protože neznám vaše konkrétní podmínky. A bude vám velice vděčen, když ho přestanete obtěžovat svými problémy. Nás farmařina nebaví. Mě taky ne. Chtěla být hrubá. Ale chtěla. Měli jsme být dneska spolu doma, měli jsme být volná právě těch postelí. Jenže ty dáváš přednost tady Stanleymu a jeho debatám o dobytku. Co ty povíš? Já se jdu přichystat do postýlky a ty se buď ke mně přidáš, nebo si jed na farmu s panem Gardnerem a spí si s ním. Asi vám přijel inseminátor. Tak se podívej, že si mi
píšený, tak jsem já. Jo. Dívali jste se na strop? Nevšimla jsem si, že by něco prosakovalo. Všechno se vylilo. Absolutně všechno. 10 kg červeného latexu, srdínko. Jahudkově červeného, přímo jahudkově červeného. Promiňte, že ruším. Jak se stavil dnešní tisk? Jste měl noušník list, paní a dívek? Ahoj, cukrouši. Ahoj. Tenhle pán je pan Gardner, je to přítel mého manžela. Vím, zdravím vás, pane Rohličku. To není vtip? Nahoře nám šplou 10 kg latexu. Já mám strach, že se promáčíme. Ale nepromáčíte. Naše koupelna, mám dojem, že je přímo pod tou naší. Já nevím, ale na tom nezáleží. A víte co, já půjdu nahoru a zabouchám na podlahu koupelny. Vy tady poslouchejte, mám dojem, že opravdu ta vaše koupelna je přímo někde pod tou naší. Ale na tom vůbec nezáleží. Ale přece byste nechtěl, aby na vás kapalo pusinko, zvlášť když budete hačat je na nížce. Zvoní, Bobanek otevře. No, a já snad, abych tak víte co, výborně, pak mi zatelefonujte, jo, a vím, co je na farmě nového, ano. Jo, co dělají vaše kraviny? Pán, který vydává. Tím, že můžu dovnitř, už jsem tu zase. Odrhal se stříhem. Omlouvám se, že vás opět přepadá. Čím víc, tím líp. Kdybyste ode mě něco potřeboval, najdete mě v posteli. Ale to nebude nutné. Je nějaká rozčílená. Ale to nic, co můžu pro vás udělat? No, jen jsem vám chtěl říct, že... Hej! Máme návštěvu. My se známe. Pane? Pane Bradle, prosím. Já zdravím druhého pana Brauna. Aha, druhého pana Brauna. No, vašeho jmenovce. Ano, no ano, pan Braune. Zaskočil se představit. No, jak jsem se zaskočil, taky dopadl. Sadím se, že jsem se podivil, když se to objevil. Který jsem se podivil? John Brown, taxikář. Odření nalepky, no pravděpodobnost jednak milionů. Naprosto vyloučené, ano. No, hlavně, že tady pan Brown potvrdil, že skutečně v nemocnici došlo k omylu. Takže všechno se vystavilo. Výborně. Johne, děkuji. Není za Johne. Všechno je jasné. A ještě jednou se omlouvám, pane Browne, že jsem ráno přišel tak nevhod. Ale to nic. Zrovna se snažil dostat paní Brownovou do postele. No jistě, pochopíte, že jsem byl ve velice delikátní situaci. No řešit drobné domácí rozmíšky, na to jsme mi zvyklí. Ale jak jsem říkal po vašem odchodu paní Brownové, nevylévejte si vztek na stendim. Moment. A Stanley? No, Stanley je můj malý syn Stanley. Neříkejte, ano. No, mám ho s Mary. No, pohleďme. No, můj malý syn Stanley. Malý Stanley, no tohle. Abychom si rozuměli. Čekám na tebe v posteli a dávám ti na to 5 minut. Ale holubičko, máme návštěvu. Ale na mě se nemusíte ohlížet, já jsem přející. Zřejmě je to nakažlivé, středa dopoledne, Už mizím, paní Brownová, ale vsadím se, že vás taky překvapilo, když se tu tenhle pán objevil. No, u toho pána mě nepřekvapuje vůbec nic. A tolik toho mají společně. No, nevypravujte, bejčí starosti. Jaký budeš mít příště? Vztah ke Stanleymu. Vztah ke Stanleymu. No, ono, víte, ono totiž jako já a on a my a oni. Jo, my jsme tady nabídli panu Brownovi, že bychom
zdraví Staníka Radovci. Vy byste na adoptovali. No, takový náš návrh. No. U vás doma je to tak strašné. Čím dál tím horší. No, myslím, že by to bylo pro Kloučka to nejlepší. Bylo, já vás jít dobu, pojď. Víte co, napadlo mě, nechcete šálek čaje? Pane Brane, budete laskat, vemte se na do kuchyně a postavte vodu na čaje. A já zatím vyřídím tu návštěvu. Až po vás, seržant. Šálek čaje mi bodl. Fajn. A při čaji si všechno provedeme a vy mi řeknete, jaké vám dělá Stanley problémy. No, Stanley ho brzo zavřou za okladu vraždu. Pane Brane, můžete na slovíčko, prosím? Co je? Promiňte se, dáte jenom pana Brana nevrátit. Zatím se jemte suši. Katastrofa. Co se stalo? Mary. Co s ní? To i venku. Co, cože? No, já jsem šel otevřít a tam životní velikosti Mary. Co jsi udělal? Částečně umřel. A co ona? Neměla ani čas, já jsem jí zabouchl dveře před nosem. Já myslím, že to nepochopila. Prosím tě, pochopíme si s ní. Vypadala, že se zlobí? No. Asi ne. Vypadala, že se zlobí? No, vypadala jako ženská, která se právě dověděla, že jej muž je teplo. No, tak to asi vím, jak asi vypadá. No, prostě zaděsni a popovídej si. No, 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 v žádném případě. Ona soudně myslí, že jsem se udělal tak hlouček. A to je furt lepší, než aby poznala taková barbaru. Ne, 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 v žádném případě, už tě viděla. No, víš co, já mu vypadlý zále. Ne, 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 už tě viděla. Ne, a mě to mi nenapadá. No máš spolu, tak si to s ní chceš vyřít. Prostě zadě a vyřít si. Ne, neříkej. Víš, Velko, pan Gartner mi předvádí, jak pracuje jeho číslo, příliš brambo. Víš? Já jsem si pan Gartner, ale někdo zvolil. Já už jsem to vyřídil. No, asi to nevzali na vědomí. Já jsem se vyřídil dvakrát. Šel mi otrávné, víte? Bylo strašně otrávné. No, kdo je to? Ani se neptej. No ježi, já se ptám. Tak dobře, je Píška. Je? Os, máš teda za parker kultury a oddech. A ty co chceš? Sbírám jenom dary, víš, na dobročinné účely, no. Já mám lepší. Ha, já mám lepší. Já jdu vaří čaj, vy se mi nutěte, Píšce. Možná by ta je Píška s vámi ráda posvačila. Já bych šok. Já jí to vyřídím, že dva tady už dostala a víc ani jim. No doufám, že stejně zatočíš i s panem Gardnerem. Samozřejmě. Protože jestli za mnou nepřijdeš chlapečku do postilky teď dne, tak se sbírám a stěhuju se do hotelu. Sama! Prosím tě, mohla bych v tom případě odjít za den? Nerozčiluj se, Mary, prosím tě, nerozčiluj se! Čekala jsem u těch dveří půl dne! No tak jsem vzala tak dlouho, až jsem našla řešku! No. Myslíš, co se to tady děje? Co děláte s Johnem v tomhletom bytě? A co to je za hloupé řeči, že jste opak uzeranti? Prosím tě, jednu otázku po druhé, jo? Jste v pořádku, paní Brownová? Ne, to tedy nejsem. Chci vědět, co dělá můj muž v tomhletom bytě. On vám to jistě rád poví. No, jistě rád. On mi přibouchl dveře před nosem. Skutečně. No, co mě přibouchl? Ale já nejsem hluchý. Myslím, že je nejvyšší čas se svěrovat tomu čají, seržant. No, dobře. Ale něco vám povím, paní Brownová. Já si myslím, že ten zdejší návrh by vyřešil všechny vaše problémy. A jak přesně zní ten zdejší návrh? No, aby pan Brown žil tady se Stanleym. Ještě se na čudě má končat. Je, odnosti, tady je zrychané. No tak, Mary, a já zmohla si myslela, že John jezdí po nocích s taxíkem a on se s tebou tady mezi tím brouzká ve strýhe. Je rady, spriebry! Mary je leholíce, nebo funguje. Odpovíš mi to, tu cestě domů, pojď. Ty jsi snad k sakru doma tady, nebo ne? No, tiše, prosím tě. No tam! Kdo je to? Tam pojď na osobu. Já vyzvužu dámu, která tady zvonila. Je úplně jedno, toho vyzvužuje, že mě půl bez okamžitě.
Já jsem ten klíč ztratil! Co se tady? Ty jsi mě tu zamknul! Co se to tady děje? Nic se tady neděje. Půjdeme. Sladíte všichni? Asi ti zavolám z hotelu. Ty si tady klidně zůstaňte přes noc. Protože nejste v habitu. Zvláště, že nevím, co se patří, doufám, že tady získáte výsaž. Já prosím? Promiňte, dobrý den, jak se máte? Co se to tady děje? To byl andílek. Andílek je transvestita. Transvestita? Transvestita je člověk, který se obléká do šatu druhého pohlaví. Ale to já přece vím. Tohle to jako byl mužský? No jistě, andíle, když si na čanča vypadá neuvěřitelně. A v tomhle to jako chodí na ulici? No to je hnus. Jistě. Ale víš, andílek je Stanleyho přítel. Oni se právě rozešli. Andílek je přítel tvého muže. No co ne? Tak tedy dobře, řekněme, že ho máme spolu toho románu. Ne, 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 se stane, on to nebude proti prátu zadržit těch šoků dost. Vyňáč. No to bych zase řekla, že jo. Jak je to možné, že se ta tvoje uchylnost neprojevila nikdy doma? Ještě jsem neměl čas. Jste tady za hluchlý děvota. Co je? Ne. No co moje bouchání? Jaké bouchání? Hodinu na vás církem boucháme. Jste si mě jako pletá staradí, že vrátil jsem. Ale na tom přece vůbec nezáleží. Ale já mám strach, že se promáčíme. Ale nepromáčíte. Ahojky, vy jste tady nová, že? Dobrý den, jak se máte? Děkuji, dobře. Já bydlím o patro, víš? No říkám, dobrý den, jak se máte? Dvě šatičky, abych tak řekl. No však jsou taky moje masky. Pojďte, na to nezáleží. Mám tak, že se opravdu promáčíme. Ale nepromáčíme. Vaše koupena je určitě přímo pod tom naší. Já nevím, a fakt na to nezáleží. Tudy. Ano. Tudy. Čajíček, kdo bude našeho? Můžete si vybrat. Ale já klidně naliju ten čaj sám. Mně to nevadí. A co vy tu vlastně děláte? Nebojte se, já tu nejsem úředně, jenom tu udržuju teplo domova. Vy vámi formuloval Viktorina. Už si dá ten čaj. Omluvte mě, že nezůstanu na čaj, ale já se musím přesvědčit na vlastní oči. Děkuji. Já radši nebudu. Čaj, výborný nápad. A co paní Braunová? No, když jsem říkala, že nebudu. Ale já myslím jinou paní Braunovou. Jakou jinou paní Braunovou? Tu, která tady bydlí. Odmyslí andílka. To je vrchol, paní jinou paní Braunovou. Andílka, to se mi strašně líbí. Viděla andílka? Pojistě. Samozřejmě. Andílka, víte, jak já říkám svému andílkovi? Vy taky máte andílka. Víte, my dva žijeme dohromady už mnohem déle, než tady pan Braun se svým andílkem. A jdeme to spolu řadu let. Já co pro nebudu, děkuji. Já svému andílkovi říkám strašidlo jako vtipný. To pak to opravdu jenom všichni muži. Ale to je jenom taková hloupá hra, nic víc. Hra, jo? Jenom taková hra, úplně jedneško na pak dvě kosti, prosím. Manželka si na strašidlo už úplně zvykla. Manželce to nevadí? Ne, za tu dlouhou dobu si zvykla, ona má pro mě taky přezdí. Se a dejte jako hortenzie. Čičinka. A proč čičinka? A protože si prý stále spokojeně předu. Ale když si manželka tolik pochopení, tak já se teda pasnu. Je báječná. A strašidlo jí taky nevadí? Za tu dlouhou dobu už si zvykla. To já si dělám.
A to vaše strašidlo se načinčává stejně jako andíle? Jen když jdeme spolu tancovat. Činčadlo byl výborný. Výborný. Tak, děkujeme vám za návštěvu a za rádu. Rádo se stalo. Vím, jak je manželství důležité a jak je někdy obtížné se ze začátku pochopit. Vidíš to? Ale já nehodlám mít takové pochopení jako Čičinkova manželka. A bude ti ano. A teď už bychrát viděl, jak se tady pan Brown smíří se svým andílkem, dá mu pěknou kusinku a vy dva, abyste už byli v postýlce. Jste jako přesvědčen, že výsledkem tady toho všeho by mělo být moje spokojené manželství. No, 100%. A já jsem zase přesvědčená, že vy jste starý uchylný buzera. Já jsem jde, manželčiní rodičko. To byl druhý srst. Co se stalo mým rodičům? Nic. Co se stalo mamince nebo tatínkovi? Ne, všechno v pořádku. Tak proč o nich teda mluvíš? Protože jsem si myslel, že on o nich ví, ale to pochopitelně nemohl, protože on to říkal tomu druhému seržantovi, víš? A proč o mě paní Brownová tvrdí, že jsem uchylý starý Ben Buzera? Jo, protože se právě dozvěděl tu smutnou zprávu od svých prarodičí. No, co jsem říkal, že je všechno v pořádku, tak proč o nich teda mluvíte? Oni jsou u jejich sestry Sydney. Mojí sestry Sydney. No, no, to je sestra Sydney, že je v Oxfordu, no. V Oxfordu, jo? Stanley mou kafe na karmit. A na co potřebujete acetylen? Vždyť tu máte elektriku. Postavíte se o ní, pane. Postavíte se, paní Brownová. Nikdy bych netušil, že výroba acetylenu z karbidu má takovýhle vnitř. Co se tady děje? Tady se neděje vůbec nic.
No. Ale něco se děje v ložnici. V ložnici? No, před chvílí tam strkal ten seržant Pětičku. Aha, vidíš, já zapomněl, přišli na ní brákoty. No, a z čeho? No, že jsme jí nechtěli navíc, jo, věci se měla špatně od žaludku a pak dostala hysterický záchvat, víš? No. A co dělal ten farmář? No, to je dobře, že neodešlo, protože on měl čtovit, víš? A co pan Franklin z prvního patra vypadal jak po transfuzi krve? No, ten přijal opatření proti nekotekání latexu a ty se vrátí do hotelu. Česká práce nikdy nekončí. Kde jste byla? Tady se rozpoutalo hotové peklo. Ten latex je šíleně, ale Miláčku, šíleně opravdu mrzí. To nevadí. Ale bude, až to uvidíte. Když to koupelny, máte nude náměstí. Dole, je vizitní a ahoj, Aníško. Máme ruce se v hotelu. No, víš, připadalo jí to dětické, no. Jak se vede naši jeptišce? Mému tomu čemu? Jo, téhle se střemeli! Vám vysvětlila, proč nemá na sobě obvykle oblečení? Jaký obvykle? Ona patří k reformovnímu křídlu. No, ona je celá reformovaná. Ne, jak urvaždič. A dobrý den, paní Braunová. Jak si jaždí? No, pořád ještě dost blbě. Myslíte, že by si mohla hlednout do vaší postele na chvilku? Samozřejmě. To nebyl dobrý nápad. Proč ne? Protože přece nechceme, aby jeho paní Braunová měla do vlasu moji paní Braunové, nebo moje paní Braunová měla do vlasu jeho paní Braunové. A proč by si měli vyjít do vlasu? No tak... Ne, no takové krásky nejsem stavěná, Andílko! Všechno na světě, co je na tom špatného? Stánu, ten šaty to jako nic? No a jak vás mám jinak uložit do postele? Jako ta bisexualita, ano? To je na postele nedorozumění. Já jdu pro šaty. Budou vám malé, čičinko! Téhle společnosti jsem do prdele úplná Novická! Kdyby tady byl psychiatr, tak se z vás hlásí! Asi myslím, že všechny její problémy jsou zapříčiněny vztahem ke Stanleyho. No to bych sakra řekla, že jo! Vy znáte Stanleyho? Samozřejmě, že znám a můžete se ho klidně nechat. Ne, ne, takhle ne, než dáte toho klučinu k adopci. Všechno pořádně rozmyslá. Ale já vás odvežu do paštěna. To bych dělala v nějakém posraném klapštěke. Bylo by to pro nás všechny řešení. Když vyhoví mě, tam by to tisíc právě... Probáte, sestřičko Mary! Sestřičko Mary! Sestřičko, pan Brown je váš bratr. Buďte na něco trochu něžný. Ahoj. Se chovala už prvé? Ano. Leze na mozek ten její reformní přístup. No určitě, to přeci nepřirozené dobrovolně se vzdát sexuálního života. To nebyla moc delikátní věta, seržante. Ale byla výstižná. Všechny její problémy jsou zapříčiněny tím, že nedostává pořádně do těla. Ale ona nechce dostávat do těla. Jí stačí manželství s tím nahoře. No ale oni se rozvedli. Naše žena byla někdy provdána za toho člověka na dva. Za toho mužského. To podívám, co? A Stanley je jeho syn nebo váš? Jeho! Vy jste jeho nevlastní otec. No jo, ale z matčiny strany. Vysvětluji všechny své jeho problémy. Řeknu panu Brownovi.
No, já se mi to tady dostalo do krme. Smím se zeptat, kdo jste vy? Ale ona se ptala první. Kdo jste, pane? Kdo jste, dámo? Příslušník londýnské policie. Příslušník londýnské policie. Tak ještě jedno. Detektiv seržantka Tramčnová, Wimbledon, kriminální oddělení. Aha. Detektiv seržant Waterhouse, Streetham, kriminální oddělení. Aha. Vy jste tady úředně? Polo, a vy? Také polo. Říkáte se Streethamu. Můžete mi ukázat nějaký svůj průkaz? Samozřejmě. Asi jsem ho nechal doma. Jak jsem říkal, jsem tu pouze polouředně. Aha. A můžete mi ty ukázat nějaký svůj průkaz? Ale samozřejmě. Wow! Já ti ukážu, jestli toho necháš nebo ne, Andělku! Zopadu, mamu, že jste tady! Musíš tady se jen panu Brownovi oznámit, že už dále nebudeme pokračovat ve vyšetřování. Pokračujte, pokračujte, vyšetřujte, vyšetřujte! Pornobeleš, pornobeleš! Já v situaci paní Brownové trochu znám, seržantko. Čičinka je nejtepřejší. Jak přímo posedlá sexem. Ještě jste dát kázání, tady ten zrovna. Ona si ho totiž zřekla. Sexem, všechno je naprosto pochopitelné. Vážně, vy raději mlčte, dokud si vás neprověřím. No mě si chcete prověřovat. Se ho vyptejte na taleční orlě. Prosím vás, tam šipu koupili. Aha, dobrý den, seržantko. Ještě jednou dobrý den, pane Browne. Sestřička mě třískla! Jestli já měl ještě jednou žádný žanželko rozměl tě hovo! Tahle dáma je vaše sestra. Dáma? Dáma, jo? Dáma, takhle se tebe dáma! Za všechno může jste. Ale možná by bylo nejlepší zavolat matce představené, aby si ji odvezla. Já odsud nedostaneš, žanželko. Nedostaneš na odsud. Za všechno můžete vy. Mlčel! Vy jste policistka. Ano, já jsem policistka. Smím něco říct? Ne, nesmíte, pane Gardnere. A smí něco říct tady pan Brown? Taky nesmí. Panu Brownovi, pane Gardnere. Mlčte. Ale vy jste ho opravdu oslovil, pane Brown. No vždyť je to taxikář z Wimbledonu. Taxikář? Taxikář? Vždyť je to farmář z Getwicku. Nebo už od útlého desku. Smím něco říct? Ne. Ne. Jestli je Stanleyho nevlastní otec také teď, tak to muselo na tom klučinovi zanechat určitý vliv. Podívejte se. Hodlám do celé záležitosti vnést jasno. Pán Brown. To jsem já. On taky. Mlčte. Oni jsou dva. Vidím. Ale dva Brownové. Tím jen maskují zdejší homosexuální součinnost. Jako homosexuální součinnost? Jednička říká, protože má skytičko. Součinnost mezi ním a ním. Cože? Vy znali to. Ale sice znají sotva půl hodiny. To jsem to já, kde se znám. Začínáme být jasné, co tu děláš, čičinko. Čičinko, proč něco neřekneš? No, řekni něco. Snažím se něco vymyslet. Vzadila bych se, že se na té farbě slézáte už dlouho. Jen se užárli, žárlivko jedna, žárlivá. Já se chci přiznat. A už si se přiznám. Já chci podat věrohodné přiznání. Co je věrohodné, o tom rozhoduje ona. No tak to jsme vprdeli. Všichni věří, že jsme nabydlej. Ježiši, co trojčíte? Yeah.
sluníčko? Sluníčko! Šmídra do toho. Kdo jste? Já tu teď prakticky bydlím. Je mi jasné. Já bydlím na patro, víš. Vy bydlíte v první patře? Jo, Cyrilka. Tak Cyrilka, je mi jasné. A Cyrilek, to je nevlastní bratříček Stanley, jo? Já se to moc nevyznám. Ale Stanley, ty jsi neměl hrát s Karbidem. No, když se zrovna nemilujem, tak dámské šatičky. Vy si šijete, no tak to je, Albine, stova, teď ti povím. Máš spátky do koupelny. Ale tam nám se nic pro... Máš! Vysoké podpatky a malý policejní mozek. Nastala hodina H. Myslím, že hodina H nastala už před dvěma hodinami. Měl jste mi poslechnout už dřív a víc celou pravdu. Hned teď před hodinou už dám. Sedněte si. Rád bych uvedl na pravou míru, že Mary, která tady odtud vyběhla, není ani jetiška, ani není manželkou pana Gardnera, ani nemá syna Stanleyho. Stanley není ani zahradník, ani homosexuál, což kombinace obojího. Dále chci říct, že ta druhá dáma, která odtud byla, není ani poslovačka, ani se nepřevlíká do šatu druhého pohlaví. Já jsem si to všechno vymyslel jenom proto, abych zakryl svůj lež. Svůj hřích, který byl dlouhý. Prostě nejdřív jsem se oženil s tou první dámou, no a pak jsem se oženil i s tou druhou dámou. Říkám to dobře, Stanley. Řekl to báječně. Máš jeden prohaná! To jsou keci! Skončila i naše komedie. Chtěl bych vám poděkovat za to, že jste přišli. Věřím tomu, podle vašich reakcí, že se vám ta líbila. No a mně nezbývá nic jiného, než vám představit ty, kteří tu komedii pro vás připravili. Já vím, že většina z vás je zná, ale přesto to udělám. Začnu tedy tou dámskou částí našeho souboru. Detektiv seržant Trautnová, Tereska Mučková. Barbara Braunová, Pavla Švidrnochová. Mary Braunová, Pavlína Mučková. Detektiv seržant Smith, ale zároveň fotograf Pavel Prom. Bobby Ivan Švideno. Stanley Gardner alias John Brown. Kterého se to všechno točilo, John Brown, Pavel Hozák. Na někoho bychom zapomněli, Petro. Na nejenže
Jura Čičinku. Náš velkopolomský detektiv Kolombo, Čičinka Hortenzie Petrosa. Děkuji, Jirko, ale samozřejmě vy dáte všichni za pravdu a vy také, že žádné divadelní představení by nevzniklo bez toho nejdůležitějšího, a to je naše režisérka, nápověda, kuchařka, číšnice, zločinařka, prostě naše Eliška Vábová. Ale v prvé řadě musím poděkovat i těm mým hercům, protože rok od roku máme tu hru těžší a těžší. Oni jsou rok od roku lepší a lepší, a proto já dělám napovědu a oni hrají, protože já se nepamatuju nic, ale čtu si to. Takže já jim moc děkuju. Moc. Dneska vy máte klobásku. Jaké má barvy vlas, všechny jsou za mnou.